tady celou dobu, když zkoušíme tu taneční scénu, takovou tu opileckou, tak holky tam zvedají nožičky a říkáme, no, furt to nemá ten drive, jako holky, vy musíte prostě být na ostro a ne takhle. A dneska nám s Radkem udělali holky takovou radost. Bylo to vidět! Jste se dělali úžasnou práci, opravdu, v detailech a ve všem. A je to rozdíl proti té zkoušce, opravdu jste moc pracovali. Slyšel jste to ráno, jak mi teď spadl kámen ze Toto jsou maurské korále, vyrobené jen pro tento večer, protože maur je sežere.